Hrad Kumburg je gotická zřícenina z počátku 14. století, která se nachází ve výšce 642 metrů nad mořem na stejnojmenném vrchu poblíž města Nová Paka. Z hradu je velmi pěkný výhled do širokého okolí. K hradu se dostanete snadno z obce Siřenov, kde se nachází i parkoviště. Odtud je to přibližně 2 km pěšky. Cesta je po rovině, jen poslední krátký úsek 350 metrů vede do mírného stoupání. Zakladatelem hradu byl Markvart z Goldenburku počátkem 14. století. První zmínka o hradě je z roku 1325. Markvart pocházel z významného starobylého rodu Markvarticů, který v té době ovládal velkou část severních Čech. Ovšem roku 1406 prodal Jan z Kumburka hrad Janu Krušinovi z Lichtenburka. Jeho potomek, Hynek Krušina z Lichtenburka, který byl orebitským hejtmanem, nechal v letech 1437 až 1456 vybudovat vnější dělostřelecké opevnění. Lichtenburkové drželi hrad do počátku 16. století, kdy jej získali Trčkové z Lípy. To byl významný český šlechtický rod, který v období 16. a 17. století patřil vůbec k nejbohatším rodům u nás a vlastnil rozsáhlé území ve středních a východních Čechách. Ti jej však záhy již v roce 1607 prodali. Pak byl hrad využíván jako vězení. V období 30leté války byl hrad zpustošen Švédy. Za vlády Leopolda I. Habsburského vládl v monarchii neklid. Vypukla velká epidemie moru a Čechy, které byly zatíženy vysokými daněmi, se bouřily. Kumburg byl v té době kvalitně opevněn a mohl by posloužit jako zázemí odporu proti jeho vládě. Proto byl na příkaz císaře roku 1658 hrad pobořen. Hrad byl významně přestavěn, proto jeho původní podoba není zcela známa. Jádro hradu bylo nevelké, umístěné na vrcholu kopce. Kolem jádra obíhala hradba s okružním příkopem. Vstupní brána, která měla pravděpodobně podobu věže, se nacházela na severozápadě. Hrad měl palác s valeně zaklenutým suterénem, který sousedil s obytnou čtvrhranou věží. Později bylo dostavěno vnější opevnění se 6 polookrouhlými baštami. Hrad se ovšem potýkal s problémy se statikou a některé jeho části byly časem proto také zpevňovány. Ke Kumburku se váže také několik pověstí. Prý je zde ukryt velký poklad, který hlídá kohout s ohnivýma očima. Další říká, že se zde v noci zjevují přízraky Panny Meluzíny a smutného myslivce. Proto bude asi nejlepší navštívit hrad jenom přes den. A to je všechno. Nezapomeňte like, subscribe a upozornění, ať nepromeškáte příští výlet. Děkujeme, že jste se dívali.